Ahoj děti, vítám vás v kouzelné školce. Michal už je tady taky, i když ho zatím nevidíte. Přišel těsně před vámi, pozdravil mě a rovnou šel na kolena. Už ho vidíte, tamhle je. Počkat, on už není tamhle, ale tam. Pánečku, ten je rychlý. Jeminkote, tam už taky není. Je, a už ho vidím tamhle. Takhle tu leze po čtyřech už asi 5 minut. Michale! Co je, Františku? No, přivítej se s dětmi, kouzelná školka už začala. Opravdu? No, ale zase bude muset, Františku, skončit. Holky, kluci, dneska bude kouzelná školka hodně krátká. Já se rozloučím. Mějte se fanfárově. Kluci, holky, neberte Michala vážně. Kouzelná školka přece nemůže končit, neviděli jsme žádnou pohádku, ani žádný Michalův finále. To tak neuvidíte, protože jsem se už rozloučil a je konec. Ty nemáš to v hlavě žádný nápad? No to tedy mám nápad, Františku. No tak co? A ne malý, já mám velký nápad, já mám obrovský nápad na novou hru. Proč rovnou neřekneš světovou hru? No, já bych to rád řekl, ale nemůžeme si zahrát. Proč? Já nemůžu najít kostičku. Jo tak, teď už tomu rozumím, proč si tady lezl po čtyřech. Hledal si kostičku jako pejsek. Přesně tak, Františku, ale tu jsem právě já nenašel. Aha. Takže když jsem ji nenašel, tak musí být konec, to je logické, takže končíme. Počkat, Michale, já ti udělám radost. Já tady takovou kostičku mám. Že? No. Máš kost a ta je opravdu pro psa, tu nepotřebuji. Aha, tak promiň, tak si myslel takovouhle kostičku. Ukáž. Tuhle. No, tu ne, ale znám ji, ta je úplně z jiné hry. No, třeba ze Člověče nezlobce. No. A potom teda znám ještě kostku cukru, kostku ledu. No, počkej, nehledáš ty náhodou takovouhle kostku, podobnou té ze hry Domino? Domino? No jo, Domino, podívej, tady ji mám. Výborně, Františku! No tak to je dobrá náhrada. Takže já si vezmu a začneme hrát tuhletu hru. Jo, Františku? Jenomže k hraní domina musíš mít kostky všechny. Dát jen jednu do jiné hry se nedělá. No jo, do jiné hry se nedělá, no tak já ti tedy... Já ti teda vrátím. A jakou hru si nám vlastně chtěl ukázat? Tuhle? Františku, tuhle, co mám tady na stole, podívej se, jsou tady samé kostičky, je jich strašně moc. Bohužel jedna chybí, taková žlutá. Já už vím, kde je. Je pod nohou stolu. Trochu se kýval, tak jsem mu tu nohou tvou kostičkou podložil. No, protože jsi včera říkal, že dnes si budeš hrát na stole. Opravdu? Tak jsem chtěl, aby se nekýval. To nesmí, Františku, to je pravda, ale... Ta kostička pod nohou stolu je mi úplně k ničemu. No ale leda, že bych ji vydal. No, to bych mohl, ale... Nedělej to. No jo, to je pravda. Ten stůl se takhle nakloní a všechny ty kostičky spadnou. Se ta tvoje nová hra hraje? Tak to já vám vysvětlím. Nejdříve musíte ty kostičky postavit na stůl. Opatrně, aby žádná nespadla. A pak tou jednou jedinou kostičkou shodíte všechny najednou. No jo, ale to teď nejde. No jo, to teď nejde. Leda, že bych změnil pravidla. A jak, Michale, kdo drcne do stolu a schodí všechny kostičky, vyhrává? Kdepak, Františku, takhle ne? Ne. Kdo schodí prstem všechny ty kostky, vyhraje. No, jdu na to. A ping. Jo. Páni, vidíte to? Jedna kostička za druhou. Jupí! No to byla senzace! No to jo. Jenom škoda, že to bylo takové rychlé. Kouzelná školko, ukaž nám to prosím ještě jednou. Česká televize uvádí animovaný seriál. Ze 2014. Holky a kluci, vítám vás v Michalově restauraci. Počkej, Michale, já myslel, že nás vítáš v Michalově dílně. Kde pak, Františku? Tohle bude restaurace a my jídla budeme vyrábět. Tomu se říká vařit, jestli se nepletu. No tak vařit, ale jestli pak víš, z čeho?
No, už to tuším a kamarádi jistě taky z těch tých barevných tkaniček, že jo? Přesně tak. Tak tedy Michalova restaurace. Pojďte ke stolu, začínáme jíst. Co tohle to je? Tady, jestli pak víš, asi co to bude, počkejte. No, co by to mohlo být? No, tkaniška, no, špagety, špagety s keckou. Prosím tě, Františku, ale máš pravdu. Kecka bude tady stranou. Prosím, kecko, ze stolu dolů. A tady jsou, už se tady nesou špagetky. A tady ti dám krásně červenou omáčku. Mňam, ještě trochu síra, Michale, by to chtěl. Trošku tady sír. A pozor, Františku, dávej hodně pozor. Ano. Protože ty špagety jsou vařící a kouří se z nich. Hele. No jo, na mou duši, páni, tak to budu muset foukat, viď? Zkus to, no. Dobrý. Uděláme něco jiného, co ty na to? No, dobře, ale co? Ale co? Já si myslím, že děti mají rádi pizzu. To je pravda. To tak já taky rád. Tu si tady klidně vyrobíme. Podívej se, ta pizza bude tady. Pizza je vždycky taková, jako trojhránek, takový malej. Tak, a teď tam dáme třeba... Oliva? Oliva. Ta by měla být spíš zelená. Tady dáme taky zeleninku. Ještě trošku šunčičky. Šunčičky. Tady máme, no. Ještě trošku kečupíku tam dáme. Kečupek taky, ano, výborně. No, jo, tak to je pizza teda. Už se mi na to zbíhají sliny. A víš, jak si jí pizza? Ne. Tak si musíš dát na ruku a potom... Toto dopadlo. Tak musíš vyrobit něco, co se nerozpadne hned, jak se toho dotkneš. No to je pravda. Já mám nápad, co takhle... Nebudu to prozrazovat. Ať je to taky trošku hádanka pro tebe i pro děti. To bude nanuk. Nanuk, jo? Nebude to nanuk. Tak počkej, až bude léto a pak si ho můžeš dát. Teď ještě ne. Podívej se. Je to bílé, takhle to vypadá. Pořád mě nenapadá. Ne, nenapadá. Já tam ještě takhle dám takovej žloudek. Možná by už si mohl vidět, co to je. No to je vajíčko, to je přece volské oko. Přesně tak. A co k němu? No právě ten párek uděláme. Podívej se ty párečky, jak jsou tenký. Ale já udělám zase větší párek. Takhle. A pozor, Františku, tady máme párek. Ale párky musí být vždycky dva, proto je to párek. No jo. Jenomže bílej párek jsem v životě neviděl, modrý párek taky ne. Ale víš co? No? Bude jenom jeden a já tam ještě dám hořčici. Mňam. A my si to můžeme zblajznout při pohádce. Michale, co to tam vyvádíš? Dojídám rohlík, Františku. Ale vždyť na tom talíři nic nemáš. Ale mám, podívej se, to zbylo z rohlíku. Myslíš ty drobečky? No přesně tak, a v tom je síla bez bycích jídla. No ale s tím příbodem to nějak jaksi nejde. Jako. No tak to se sbírej prstem, a nebo ten talíř vylízej, ale to se nedělá. Co takhle menší příbor, hele? Menší příbor? Uh-huh. No, jeden bych tady měl, takový dětský příbor. A kde? Tady, Františku. To je příbor jak pro mravenečky, prosím tě. Tomu říkám aprílový žertík. Kluci, holky, nezapomeňte, že v pondělí je 1. dubna, tak zkuste někoho vyvést podobně aprílem jako Michal dnes tady nás. A mějte se, Michale, fanfárově. Ahoj! Ahoj!